Tak, dobré odpoledne, dobrý večer, dobré ráno, záleží, kdy nás sledujete. Vítejte u dalšího dílu Evos podcastu. Mé jméno je Adam Kindle a jsem jednatelem společnosti Evos Fitness, která je vlastníkem značky Evos Prague. U podcastu, jako vždy, vítám Michala Kryžánka. Ahoj, Čus. Nazdar. Pavla Berana. Ahoj, Pavliku. Ahoj, zdravím vás, omlouvám se za prostředí, jsem na cestách, tak jsem zaparkoval. A jelikož jsme měli problém časově, tak jsem rád, že jsme to sladili a vůbec nevadí, jestli z auta, protože zároveň můžeme přivítat i, myslím si, že jediného českého účastníka Olympie v kategorii Men's Physique, Míru Juříčka. Míro, vítej. Čus. Ahoj. Tak Míro, jsi poprvé v našem podcastu, my tě moc vítáme, jsme hrozně rádi, že jsi přijal moje pozvání. A jak je ve Vegas? Ve Vegas je krásně, tyjo. Co se týká počasí, tak perfektní. Celkově, to na mě působí moc dobře, daleko líp jak New York. A jak už jsem tam někde vzpomínal, tak jsem měl určitě jaké zdravotní potíže, no a ono se to nějak tak plus minus zlepšuje, no. A je to celkově asi tím peak weekem, jakým děláme, protože samozřejmě čím blíž závodům, tím míň extrémů, víc jídla, míň pohybu, no, takže celkově už se dostávám do kopy celkem, takže bude to fakt těžký boj, no, jak už jsem dneska zmiňoval, mám tam 77 kluků proti sobě. A... To je neskutečný granát, jako. Takže... To je neskutečný granát. Třeba si mě všimnou a myslím, že El Gindy to říká v nějakém podcastu, že jak to prostě hodnotí tolik lidí, ne? A on tam říká něco v tom smyslu, že si je hodnotí jako na A, B, C, D, E, no. A podle toho prostě vybírají do těch call-outů, jo. Ale nevím, jak to dokážou, tak to zhodnotit s pár jenom přední, zadní a zdarec. Každopádně to asi na to mají nějaký smysl snad. A já doufám, já nevím, asi si tam zatančím, aby si mě všimli, nebo dám si fialové vlasy. Ale já musím se přiznat, já se musím přiznat, že jsme před 3 rokama, myslím, byli s ježišmarja, Herčík, jméno jsem zapomněl teďka. Patrik, moc se omlouvám. Tak ten si obarvil vlasy tak, že nakonec zjistil, že nemůže to mít na stage, tak se voholil. Jo, vlastně, ano, to si vzpomínám. Pamatuješ to, jak on si obarvil na růžovo, aby... Obarvil si vlasy na růžovo a pak zjistil, že to se fakt nedá, tak to voholil a šel na stage. Jo, a jenom se chci zeptat, vlastně ty jsi na to narazil. Za A je teda změna kvalifikačních podmínek u kategorií fyzik, klasik, u těch nejlidnatějších bikiny, myslím si, že je tam wellness a myslím si, že je tam ještě figure, ale nejsem si tím jistý. Ale určitě je tam wellness, bikiny a men's physique, men's classic. Jo, a teď jenom řeknu, myslíš si, že je to dobře? Jako za mě 100% jo, a za mě celkově, jak se četl ten řád, tak pořád tam bude asi pravděpodobně tak plus minus 45 lidí. Za mě by byl ideál 25-30. Prostě ale je máš to nejvyšší 25 kvalifikovaných na bodování. Na bodování, jasně, čistě. Pak máš 3 kvalifikovaný jakoby podle loňského. No a pak máš ty, kdo vyhrajou 2 a víc soutěží. Je to podle mě bude ano, a plus tam máš ještě vítěze za Arnolda, Pittsburgh, New York, Dubaj a Rumunsko. Jo? Plus to, takže my se můžeme dostat na částku, já nevím, 45 lidí klidně, že jo? To si myslím, že se nedostane tak daleko. Myslíš, že ne? Ale máš 33, máš teda jakoby daných. S tím, že se ti některý můžou i krejt. Jo, že ty, co lidi, co vyhráli Olympii. Ale ty, co pravděpodobně vyhrajou Arnolda, tak budou mezi těma 25 bodovanýma. To jo, no, nebo takže si to může i překrejt. A já nevím, jak to pak je, jestli to doplní nebo ne, jo? No. Ale nemyslím si, že je hodně lidí, kteří vyhrajou 2 závody. A víc. Já si myslím, že třeba 8 jich bude, víc než 10? Fakt? Tak oni, víš jak, oni změní i tu taktiku, ty lidi celkově, a budou se snažit právě na ty dva vítězné. To je pravda. A ono jich těch závodů je opravdu fakt jako 70 prostě. No tam jich bude tak 85. Vem si, že já jsem vyhrál 2 závody a tak to ty kluci jich tam povyhrálo víc, jo. Takže už zebrali kdyby někomu ještě nějakou kvalifikačku, jak by tam bylo
85-90 lidí, jo. No jasný, jasný, jasný. Jo, to je Ne, psycho to je jako prostě. šílený. No, Vem si, že ty soutěže byly daný nějak před pár lety nemohla být jako pro soutěž jinde na světě, než prostě tam, kde byla ten víkend, jo. Takže jich bylo jo. 52. A teď už jich máš přes 80, protože vlastně už je to na kontinentu. Jo, vlastně když je Evels, Jo, tak je zároveň soutěž v Ázii a zároveň soutěž v Americe. Jo, no, že tohle to je prostě jako, ale on to Robin Chang říkal asi před 2 rokama, když jsme byli na nějakým meetingu promotérů, tak říkal, že šli do kvantity a teď, že půjdou do kvality. Takže vlastně to, co teďka oni udělali, mhm. tak on vlastně inicioval už před těma pár lety, jenom to musí vždycky kluci vymyslet a musím říct upřímně, že se mi to docela líbí a zároveň se mi líbí, že se to netýká jako těch kategorií, které jsou méně lidnatý jako Openi, už vůbec ne 220, 212, která má pár soutěží, že jo. Tak má Jo, málo, no. že prostě, že podle mě je to jako pro ten sport dobře, protože aby si šel na tu Olympii, ty tam jdeš jako, spousta lidí se tam dostane jednou za život. Je to pro tebe cíl životní, prostě je to úplně Je event to tak? jako života. A ty tam přijdeš a jdeš za minutu do prdele. No, ze Jo, víš, štěstí. jako, že, jo, víš, jako sám to říkáš, že prostě loni, Mhm. že si tam sotva ohřeješ, uděláš 2 pózy a jdeš pryč. Jo, a je A vás to tam jsme ještě 80. vlastně na tom Co to má za stage, ne smysl? na tom hlavním. Jo, No jasně, to jste ještě v tom expu, že na jo, tom vlastně, za expu. expem. No, Jo, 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 takže jo, to jo. nemá takovou, kdyby, jak to říct, takovou atmosféru, že jo. Já jsem popravdě na té finálně ani nebyl, ani se tam nebyl podívat, takže netuším, a tak co jsem viděl, tak to je prostě úplně někde jinde, než ta stage, co se týká jako na toho expu. A i proto jsem si pohrával s tou myšlenkou někdy do budoucna si zkusit Arnold Classic, pokud teda dostanu invite. Bavil jsem se o tom s Kingelem a on říkal, celkově říkal, že ta atmosféra, celkově to zázemí u Arnoldu, jako toho ohajského, že je prostě jinde, no, když to řeknu blbě. Ale Poď so mnou, Olympie Marci. má jednu velkou nevýhodu. Povídej, Mišáku. Vravím, že poď so mnou, Marci. Jo, tak není problém samozřejmě. Já bych to hecnul, no. Já si myslím, že invite že by problém asi nebyl, jako. Jo, upřímně řeknu. Že to je Já jenom o se tom, chtěl aspoň jenom za jako, život, víš co, takže ale myslím si, že jsme připraveni k tomu dělat maximum. Jo, kdyby si chtěl, až budeš chtít, tak dej vědět a zkusíme to něco, Ja som něco písal vymyslet. zorganizátor, Jasne, už je to jasne. open, otvorené, on mi písal, takže už pozývajú vlastne. Jo, Už jo, sa prihlasuje. Jo? Mhm. jo, a ono podle mě, ono si myslím, že když se jim napíše, tak oni málo kdy napíšou, že ne. Jo, když jsi Jo. účastník Olympie, to si myslím, že jako nepřipadá v úvahu. Oni jenom prostě zvou jenom hvězdy, influencery, Američany a prvních prostě 5 z Olympie, že jo. Jo, a ostatní Jasně. prostě, když si napíšou, tak tam jedou. Adéla tam taky několikrát byla, myslím. Jo, super. Že jim vždycky napsala. Jo, Jo. takže tak. Aj Míša Pavlová tak bola, že napísala, to viem. Prosím? Aj Míša Pavlová od nás, viem, že tak písala takisto. Jo, A pohledne, přesně tak, pohledne protože dobrá, oni prostě jako, no, oni prostě nepopisují 500 závodníků, že jo, oni popíšou těch 80, Jasně. který pro ně mají jako marketingovou hodnotu Jo. a na zbytek kašlou, že jo. Na zbytek musí se sami ozvat, jasný. Aha. Jo, co si budeme povídat, prostě pro ty Američany ta Evropa jako je zajímavá v pár kusech. Jo. Určitě. Jo, prostě no, to je, souhlasím. to prostě, pro ně vždycky jsme byli a vždycky asi budeme prostě nezajímavý trh, že jo. Mm. Jo, to tak je, jsme daleko Trošku a jo. není nás tolik jako Aziatů. Ono je to prostě jako logický. No, Jo, ale s tím se asi nedá jako moc nic dělat, že jo. Jo, nemáme takový kapitál jako Dubaj a není nás tolik jako Číňanů, takže prostě ono je to logický, proč nás mají tak uřiti, když to tak řeknu. jo, no. Takzvaně semislušně. No a co ty, Pavliku? Ty jsi se nám ještě nezapojil, furt se nám tady usmíváš, koukáš. Já poslouchám, mě hrozně Míra pobavil, protože já jsem věděl, že jich je tam jako psů, ale když to číslo, tak říkám, no do prdele, tak to je úplně ty masakr. Takže já jsem momentálně zaskočený jako Míříkovi viní. A čekám, až se potom dostaneme k tématu, kde budu moct třeba něco říct, začínám poslouchat a jsem rád, že poslouchám. Ne, je to šílený, hele. A je i šílený za mě, když si představím, že právě jsem to prožíval s tím Patrikem, tu první vlastně jeho Olympii, protože u Miša bylo jasný, že to poslední nebude, když to byla taky první, ale s Patrikem jsem vlastně prožíval to, u těch Openů je to jiný, ty jdou na tu stage na oba 2 dny, je to prostě jiný.
Jo, ale s tím Patrikem jsem prožíval přesně to, co ty říkáš, že vlastně jdeš tím expem, tam zalezeš do backstage, ta stage je taková malá, je tam pár lidí, víš, a teď si říkáš, ty krávo, pro tohle dřu celý život. A já sám jsem si říkal, jestli to není škoda prostě, ale je to prostě business, no, nedá se nic dělat, jako tohle je Jo, jako prostě jasné. na to expo ti lidi musí přijít a proto je to stage až na konci toho expa, ty to prolezeš celý. Hele, lidi jsou spokojení firmy, protože jim tam chodí lidi a ve finále tam je vždycky plno na to semifinále, ale Jo, tam prostě je to úplně. je to prostě komorní prostředí, není tam ta show, není tam, je tam prostě vlastně i ten Bob Cicarello je vlastně jako v dýnách a v triku, že jo, není v obleku, je to prostě takový, jako že vidí, že ještě krok je k té velké stage Olympie prostě. No, já bych chtěl říct, že vlastně, a tím vůbec nechci schazovat z kategorie jako klasik fyzik, což vůbec nebo fyzik, ale vlastně, když to vemeš z logiky věci, tak je to taková v uvozovkách daň za to, že je snaží se na tu Olympii jako fyzik dostat, protože když máš hezkou postavu, genetiku, tak ty svaly na to přibereš o trošku, nebo rozhodně dřív než open bodybuilder, to je první věc. A druhá věc je, že máte 85 závodů za rok, mých máme kolik 12, 15, 18, něco takového. Jasný, no. Takže ta možnost, je to o tom, jestli si považuješ to, že jsi se nominoval na Olympii, což je kurva úspěch, anebo je to o tom, že tam chceš ten prostě, jakoby, víš, bylo by dobrý, kdyby se našel ten balans. A myslím si, že ty podmínky, které teď udělali, že to vlastně trošku vyselektují. Nebude vás tam 80, bude vás tam 3 dobrý, víte, když to dobře dopadne 40, 45, dostanete tam v podstatě dvojnásobnou kapacitu pro času. Se vlastně jako prezentovat. Takže za mě takový jako win-win, víš, jako snaží se tam dostat v uvozovkách a prostě ta prestiž, jako jdeš na Olympii, kurva jsi ve Vegas, vole. To je prestiž, jak práce sama o sobě, že jo, to se může být na většině 99% budeme jenom zdát, tak prostě tam dají za to, že hold nejste hnedka okamžitě na ty prostější, což ani nejde při tomhle počtu závodníků. Nejde. Pozor, rozhodně si myslím, že ani Míra, ani Míšo neříkáme, že je to jako špatně, nebo že, víš, jako, že by to mělo být jinak. Já se jenom koukám na ten pohled toho, že vím, že prostě pro všechny je ta Olympie nejvíc, je to logický, je to úplně ustřelený oproti všemu ostatnímu. A teď tam vlastně přijdeš a jdeš nějakým expem na nějakou stage. Víš, jako, že ten dětský sen je trošku jiný než pak ta realita, takhle to řeknu. To je vlastně celý, co jsem chtěl říct jako message. Najlepšie, keď si ako pretekáš, že teba tam nikto ani nezakopne. Keď ideš do backstageu, tam nemôžeš mať trénera, nemôžeš mať nič, tam si jak také hovno. Tam si na zemi pohodený, jak taký vekeď a nikto sa o teba nestará. To není ako, že na našich súťažiach, kde prídeš na Evo, ide s tebou tréner, ide s tebou nejaký kamarát, alebo na európskych súťažiach, alebo keď sme išli do Pittsburghu, do New Yorku, proste Olympia je taká nacarať. Čau. Tam má len pár ľudí, proste volajú tí najväčší tréneri, čo sú, tak tam majú možno, že 5-6 ľudí, ktorí majú svojich trénerov, inak nikto nemôže ísť tam. To je pravda, že tohle jsem tenkrát tobě chtěl vlastně... Cítiš sa tam strašne sám. Ja som sa tam cítil dvakrát, čo som tam bol sám. Proste nikto tam so mnou nebol, nikto za mnou neprišiel nič. A ešte vieš, pamätáš si, na poslednom som si zabudol ešte číslo, to boli fofry. Ty si mal moje číslo. Pamätáš si? Ale ty vole, ja som až na 15 minút na stage, a ja som nemal číslo na trenkách. To je vole. A ty Vládicku. To bola chvíľa. Ale to je tak výhoda, že tam nemáš nikoho pri sebe, vieš, tam nemáš, nie tam si stratený. Jo, já si pamatuju, že ten první rok jsem ti vlastně zkoušel zařídit, aby tam mohl jít Šaňo, nebo myslím, že Šaňo. No, a vím, že jsem dostal jako rychlou odpověď v žádném případě. Ja si pamätám, tam celý Phil Heath s nejakými 2 kamočmi nepustili. Aj Phil Heath mal problém sa dostať normálne z BSK-rov, ale jeho pustili, ale tých 2 kamošov nie. Jo, jako tam je to bez šance, no. A souhlasím s tebou. A souhlasím s tebou, že vlastně ve finále je to takový, že mnoho těch soutěží ti nabídne daleko lepší servis. Ale to je bohužel i proto, že na tu Olympii každý přijede a ona si to může dovolit. Jo, ty stejně přijedeš prostě. Jo. To je přesně ono, no. Jak se říká, proč chci do toho Arnolda, a protože by to mělo být daleko, jak říkáš, ta message, že už to něco kdyby znamená. A když jsme vlastně tady, a je dobře, že udělali teda ty nové pravidla, že jo. Ale teďka, v tuhle chvíli, jsme kdyby ještě v takovém tom prvním levelu té Olympie, a pokud se dostanu do top 10, tak jsem v tom druhém. Tak jsem vlastně reálně na té Olympii, no, takto.
ale No já lítáš. doufám, kamaráde, No. že se tam dostaneš, protože já tam v sobotu jako nechci koukat na někoho jiného. Já v tom Tak OK, tím pádem se budu snažit. Já v tom 10 věřím. Já jsem jim na to dneska, když se to nabavil na tréninku. A já věřím v tom 10, no, vzhledem k tomu, jak moc se tím líbil v Dubaji, a ta Duba je jako velká důležitá soutěž, tak já myslím, že rozhodně na tebe, no pro jistotu zakopni, když půjdeš na podium, to je jistota, že jo. Jo. Ale jinak věřím v tom 10, no, a budu držet samozřejmě. Děkuju moc, díky, no. Musí se všechno povést, a pak snad i šance, no. Štěstí je připraveným, to seš, tak. Ale víc pro to udělat nemůžeš, len go, nech to být. Přesně tak. Souhlas. Ale naprosto přesně tak. A myslím si, že upřímně tam nejsi naposledy a myslím si, že máš obrovský progres každoroční. Jo, že já dělám Evos třeba 6 let a pamatuju si tě před 6 lety z Rumunska, nebo prostě tady z toho, ten progres je obrovský prostě, jo. A už jenom to je neskutečným úspěchem a pojďme na to navlíknout nějaký další korálek, ať nás to zase baví, ať jsi motivovaný dál, protože samozřejmě je potřeba se neustále posouvat. Je to tak, Nicméně je to hrozně hezký a děkujeme za reprezentaci jak Evelsu, tak i České republiky, si myslím. Já děkuju. Chlapci, jak vidíte Open kategorii na Olympii? Nebo celkově jak je k Olympii, aby jsme od Míry šli o kousek dál, i když bylo to krásný a přejeme mnoho zdaru. A musím říct, že opravdu taky věřím v tu top 10 a hrozně ti to přeju. Ale pojďme dál do Openu a celkově do Olympie, do nějakých taháků nebo do něčeho, jaký máte z toho letos pocity a tak dále. Ale tak klidně, Mišáku, můžeš. Tak Ale Pavliku, pojď. Co se týká, já jsem mírně zmatený a dezorientovaný, protože vím, že fotky nic nevykazují, Instagramový vůbec ne a prostě v momentě, do momentu, dokud závodnice nestojí vedle sebe na stejném světle, v stejném pódiu, tak se nedá soudit vůbec nic. Já mám svůj tip na sestavu v top 5, to je takový, co si jako nebo co si troufnu vůbec vypustit ven, že by teoreticky mohlo být, tak samozřejmě já tam vidím určitě Daudu, vidím tam určitě Dereka Lansforda, vidím tam Hardyho Chopana, vidím tam Nicka Walkera a tu pětici by za mě ještě mohl možná doplnit Behru Stabany. Vzhledem k tomu, že on by se jim tam jakoby asi možná hodil do toho seskupení těch písků, ale samozřejmě to místo 5. je takový jako otevřený, tam teoreticky může být Martin Fitzwater, protože ten se jim loni jako velmi líbil, protože tam jde prostě ze 4. místa z Loňska, takže určitě na ně jako neopomenou. Ten Behru Stabany je taková jako divoká karta, protože závod, který jezdil, tak povyhrával, ale nikam ho do té Olympie doteďka vlastně nepustili, takže to je za mě takový jako želízko v ohni, od kterého já mám velký očekávání, protože mě se hrozně líbí, on je jako komplexní, připravený a nic mu tam extrémně nechybí, ale uvidíme, jak bude vypadat mezi všema ostatními. A já ti ještě dám takovou zase klasickou, mojí rejpavou, pojď dát ještě 6 first call out. No, ale tak to bych doplnil asi od toho Martina. OK. Mišáku? No, tie mená mám podobne, ako povedal tá štvorka. To 5. miesto, ja by som tam takisto buď Fitzwater, alebo Jacket. Jeho som ešte nevidel vyzlečeného, ale vyzerá, že je vo forme, je zbratý, vidno mu to na tvári. A ja neviem, to už je 6. Som povedal 6. Tabanyho ja nevidím v 6. Ja neviem, mne sa Tabany osobne moc nejako nelúbi v top 6. Do 8, hej. Do 6 nie. Čiže mám taký v podstate rovnaké, no ako ty len. A tým na víťaza je môj, že vyhrá Dauda a druhý bude Walker. A tretí bude Chopin alebo Lundgren. Já si taky myslím, že Walker tam jako bude hodně figurovat v top 3 za mě, určitě. A teď je otázka, no. Míro? Ale Nick za mě by neměl být mistr Olympie, jo. Vzhledem k tomu, jak jako vypadá. Ale já když jsem ho viděl, jak na tom New Yorku, tak v tom Pittsburghu, jakože naživo na té stage, tak to je kurva za prvý brutální wow efekt. On prostě po piči na tom světle on vyleze
Takže že to Derek vůbec ani honí. Jo, přesně, měkkej a malej. Jakože víš, No. to je první věc. A druhá věc je, že on má mentalitu šampiona, on neudělá na tom podiu krok vedle. On všechno, co udělá, má do detailu zmáknutí, včetně pozování, říkám, když si vem ten jeho dvojitý bicep. On tam přijde, jak kdyby sežral ty vole ledničku a udělá a najednou má pas, že bys ho chytil jak vosu, víš, takže fakt jako všechno dokonalý. Za mě, kromě té genetiky, co se týká tvaru, tak je jako dokonalý. Bojím se, jak dlouho vydrží. Ale na druhou stranu nikdo do toho nevidíme, takže nemůžeme shodit. Tak. Vlastně máš pravdu, no. Každopádně za mě to samé. Samson, Nick do top 3 určitě, nebo takto, globálně. Za mě by měl být open bodybuilding, že jo. Ty, co přišli z 212, to je všechno jako, jsou perfektní, ale prostě jsou malý. Měl by to být někdo prostě vyšší, jo. Takže Samson, Nick, jak už řekl Pavel, samozřejmě esteticky ano, by ho tam taky neviděl, ale jinak Lansford, Hady, jasně, tvrdost, perfektní. Ten Fitzwater by tam mohl figurovat. Já jsem ještě přemýšlel, co kdyby skrze marketingového hlediska by tam narvali Urse do top 5. To je ještě jako, nevím, no. Jako jasně, bude malý. Já za mě nebude ani děsně, takže nevím. Je to možné, určitě, jo. Je to možné. A ještě Andrew Jack je kvalifikovaný, že jo? Má malo svalov na Olympiu, za mě. Jo. No, je pekný pozor, dobrý, však bol klasifikujúť, ale ako naučený nemá, za mňa. Trošku si myslím, že ty soutěže... také 2-3 roky. Aby mohli to 5 na Olympii. Mimo Olympii on bude z marketingového hlediska rozhodně dostávat jako skvělý umístění, ale myslím si, že až přijde na Olympii, tak to bude ve stylu kámo, ale tohle je Olympie. Tohle je jediná dimenze než všechny ostatní soutěže a tady to pojede tak, jak chceme my. Takže tam si myslím, že dostane nováčku jako dájem. Jo, máš pravdu. By to smysl. Myslím si, ale no, tak jako hezký je. Jo, to jo, 100%, no. Ale já jenom, abych to nějak uzavřel, myslím si, že tu 4 navíc jsme se shodli. Já s ní naprosto souhlasím. A pak se prostě bavíme Martin a říkali jsme, ještě někoho jsme říkali. Andrew Jack no. a bavili jsme se o tom Iránčanovi. O Tabánim. Jo, takže vyloučili jsme Bounaka, že by se dostal někam do first call-outu, s čímž asi jako jsou... Ale s čímž asi jako dá se souhlasit, protože podle mě v tom prvním call-outu vždycky je někdo, kdo je progresivní. A on bude vést ten druhý call-out, stejně jako to byl loni, podle mě. Jo, on loni byl někde ve prostředku druhého call-outu. Dobře, on je hezký, on hezky zapózuje, podle mě, on prostě jako, když přijde na tu stage, tak ani nebude vypadat vošklivě. Ale prostě víš, jakože už je prostě víš, jakože, že pro ně, aby mu dali 6. místo, tak to si myslím, že dají radši někomu mladýmu, kdo přijede znova na Olympii a bude lepší, má potenciál. Nexila mi ještě napadlo. Jako já vím, že je tam moc chyb ještě, ale zás jako skrze tady takový ten wow efekt. Ale to čekám, nebude, no. Top 10, no, jsem myslel. Myslím, že nebude. 15, 16. Walker je mutant, ale je to open bodybuilder. Nechtěla je kam výzkumnej, vole, betvor, prostě úplně neskutečný. Ten vypad ze zkumavky. Vypadá, že vypad ze zkumavky, vole. Ale to byla máš svoji kategorii. Za mě geniální hláška naprosto. Jako abych to, víš, jako, že to bys neřekl jinak prostě, jo, úplně, a přitom je to tak vesmírnej netvor, co je to za hlášku, vole, ale každý úplně si před tím představí prostě jeho, že jo, víš co, že on fakt tak vypadá prostě, jo, ale taky si myslím, že nebude v top 10, že ta úroveň je jinde, že neumím si představit, že by porazil Brandona Curryho a Bounaka. Jo, tam Green je tam, tady to, dobre vyzerá.
Jo, protože Barton, tam si Antonio myslím, Barton, že ten bol na poslednej Olympii, keď som bol 7, on bol 8, takže to a urobil veľký progres, videl som, takže jo, ten tam bude v top 10, jo. si myslím. Jednou, kdo přeslechl jméno? Barton, Tony Tony Barton. Barton. To mi nic neříká, ty jsem Taký si Černok, Jo, taký, on no. To má je také Amík. vlasy ako To je Kai Dillian. Amík, no. Aha, jo, počkej, vím. On New Yorku vyhral Kulatý, minulý rok, sa mi zdá. hrozně kulatý, jo, vím. Tak. Jo, vím tedy. Mhm. No. No, takže v podstatě tohleto, to bychom asi měli. Tip na vítěze. Kryžo říkal už, Dauda. že vyhraje Samson Dauda. Tak co, kluci? Já si myslím asi, že taky. Mi to dává největší smysl. No. No a pojďme si říct, že možná cokoliv, tak já, když vyzval Daudu, tak já dám Volkra, no ale... OK. Tak ty, počkej, tak teď si mi to, počkej, tak kámo, teď si mi to normálně sebral z držky. Počkej, jakože úplně vážně, já jsem chtěl říct, že když jsem ho viděl v tom New Yorku a když vím, že 3krát vyhrál Steve New York, jo, tak jsem normálně chtěl ho říct, protože si myslím, že když někdo by to mohl jakoby vyhrát, tak je to Walker, podle mě. Že může někdo přijet výrazně lepší než loni a bude vlastně takovej, že může konkurovat a ještě nikdy to nevyhrá, budou mu to chtít dát. Což si myslím, že Walker je. Já ze svého úhlu pohledu musím říct, že ho tam nevidím, že si nemyslím, že by měl být, ale říkám rád, že... souhlas. Ale jakože tam může být logicky, jo. Úplně naprostý souhlas, Pavle. Já říkám, mě si to zdal zůby tohleto. Já tohleto přesně měl připravený, škoda, že jsem neřekl před tebou. Jo, ale ještě řeknu, je to tak, brácho, je to tak. Ale ještě řeknu, že... to na prvé miesto Classic Physique, keď už. Na druhý? Na prvé miesto Classic Physique. Keď už sme takto len tak, Classic Physique, koho by si dali, že vyhrá? Ne? A vidím toho Mikea. Já si myslím, že Rafin. Jo? Mhm. Pokud všechno udělá dobře, tak je tam velká šance, no. A nebo ještě Dino, no. A ja týchto dvoch, presne, Rafin alebo Dino. Aj Logan Frank je dobrý, ale ten bude v top 3. Logan si myslím, no, tak maximálně do té top 5, no. A rozhodně to bude hrozně zajímavá kategorie. Bude velmi. Ale odešel první král, takže teď je to takový... Ale odešel král a ještě ti odešel jeden vyzývatel v podobě Urse. Jo, což vlastně z posledních 2 let top 3. Ze 2 a 2 odešli. Jo, takže vlastně jako ta kategorie je úplně jiná, jo. A těch lidí je tam jako mraky a každý rok ti přibývají. A ani nestíháš jako monitorovat, podle mě. Jsou tam talenti. Vždycky ti na tu Olympii prostě přijde někdo. Přesně, úplně přesně, Kryžo. Úplně přesně někdo. Ty vlastně jako ani nevíš, že on existuje. Jo. Ty nevíš ani, že on existuje a on přijede a ty si sedneš na prdel. No, přesně. To je masakr, no. To je prostě tak progresivní kategorie, že prostě díky těm váhovým limitům versus výška, prostě je to tak progresivní kategorie, že ti fakt jako přijdeš a ty si sedneš na prdel někoho, koho vidíš poprvé v životě. Prostě. Ale to je přesně o čem jsem na začátku, že to je v uvozovkách, nechci říct snažší, ale rychlejší, no prostě. Ale naprostý souhlas, jako jo. Tenkrát myslím si, že to byl George. Jo, myslím si, že to byl George, který vlastně loni říkal Mišovi nebo předloni na Olympii, it's a body building. Jo, musíš prostě každý rok se zlepšovat, jo. A to v tom Openu prostě ta cesta je dlouhá. Jo, to prostě to není jako úplná sranda, jako jo. No to ne, to prostě, a ta Olympie je prostě nejvíc, co je. Jako podívej se na Samsona, jak dlouho prostě na to, podívej se na Nika Walkera, jak dlouho na toto, jo. To prostě není to... Zrovna Nick to vzal hopem, ale chtěl jsem říct, že k té kategorii Classic Physique, že tam je ještě další za mě jako dost důležitý faktor, nejenom to, že je to v uvozovkách teda rychlejší, na čem jsme se shodli, že tam jako může být relativně brzo, ale spousta těch kluků naráží na ty limity a upřímně, když děláš kulturistiku v posilovně, tak když dosáhneš svýho váhového limitu, tak se k němu nechceš jako 5 let pracet. Rozumíš, ty nechceš celý rok přibírat nebo se przdit, aby si nepřibral, aby si to vyhrál. To tím, co musí kurva za ty peníze stát, ale v podstatě začal si to dělat proto, aby si se zlepšoval. A když jako nemáš kam se zlepšovat, tak nemají ty kluci motivaci závodit dál. Tak prostě vyhraješ to 2x, 3x, kámo, a jdeš od válku. Protože už nemůžeš jít lepší.
Je otázka, podle mě co je tvůj primár. No. Tak. A podle mě tohle je Urs letošního roku, jako. No jasně, no. Tak jako upřímně stahovat váhu, já jsem to nikdy nezažil, ale vzhledem k tomu, že vím, že dieta dokáže být peklo, nemusí, ale dokáže, tak jaký musí být stahovat váhu na úkor svalů, jako to prdele. To je větší psycho asi, no. Myslíš, že celý rok si cvičíš, abys byl jako na pochodu. Když jsi geneticky talentovaný, baví tě to, tak prostě roste. Protože to je adaptace těla na zátěž. A ty prostě potom poslední 3 měsíce vyžadajš hlínu, aby si to jako zase schodil. Víš, prostě... Je to škoda, no, jak kdyby. A z dlouhodobého hlediska trápení těla pro mě. Víš to tak jako... Jo. To som niekedy pochopiť napríklad u 212 alebo u klasy fyzikov, keď robili úctu na limite svojom a ešte idú robiť off-season objemovku. No na čo? Rozumieš? A bere svaly a potom ide na súťaž a potom to zhodí. No to je celé zlé. Zhodí, no. Ja keby som mal off-season a som to asi fyzik, proste ja sa vypnem a čau a nerobím nič. Ak by som mal svoj láhový limit. Já kdybych byl klasik fyzik na svém váhovém limitu, tak jsem úře 3 měsíce v roce, na přípravu. No, jasné. Jo? Já jako ektomorf, tak já bych si trošku zapotil, no. No, tak dobrý, tak jsme probrali klasik fyzik. Je to super, k čemu nemám co říct, se nevyjadřuju, kluci. Tak, myslím si, že jsme nicméně začali ještě jedno téma. To bylo vzhledem ke změně pravidel u fyziku, klasik fyziku, bikin a tak dále, tak vlastně došlo ke změně i pravidel nominace na Olympii pro open bodybuilding. A ta změna je v podstatě na druhou stranu oproti klasikům, který se tam snaží dostat. Tak vlastně vrátili zpátky bonusový, nebo respektive bodový systém a kvalifikuje se na Olympii daný počet závodníků. To znamená vítězové soutěže. Myslím si, že první 1 až 3 místa z Olympie, byť nejsem jistý, asi 3, ne? Tak. Bývala 5, ne? Ale Top 3 z Olympie a winner of each open contest held during the qualification period. Nedali body dali o žádných bodech tady není nic, je to u wheelchairu, Pavle. Ano, je to u vozíčkářů. Tak jsem se vozíčkářů. A ještě qualification system for men's open bodybuilding, men's 212 bodybuilding, women's bodybuilding, fitness, figure, women's physique and fit model. Top 3 from 2025 Olympia, top 3 women's bodybuilding from the Rising Phoenix a winner of each open contest held during the qualification period. Ale já stojím si za tím, že jsem tam dočítal ještě dodatek pro open bodybuilding. Dohledej to. Já se ještě na to koukám na to přímo na afbbpro.com v qualification rules. Okay. Tam koukám jako každý rok a nic tady jako dalšího není, jo. Okay. All divisions winners Ben Wider na ten, hele, nic tady dalšího prostě není, kámo. Okay, tak jako ať hledám, jak hledám, tak pak je tam pak je tam wheelchair a wheelchair je napsaný přesně, akorát jsou tam pak ještě body. Nějaký. Okay. Jo, a tady jsou body pro ten Classic Physique, Men's Physique, Bikini a Wellness, takže figure tam není. Figure je normálně po staru. Okay. Jo. Ale mně by se to líbilo, kdyby zavedli ty body. No, mě taky. Jo, osobně, protože je spousta, podle mě, ten sport jako takovej je o závodění. Jo, měl by být ta myšlenka vlastně jako takový toho sportu. Jo. A ten, kdo jako odjede, já nevím, třeba 10 závodů za rok, tak by si podle mě zasloužil se tam stoupnout. Jasně. Jo, a prostě ty 3 místa za to bodování by si měl, jo, tohle je třeba Adéla, která podle mě jako tomu sportu je úplně oddaná, od závodí 15 závodů za rok, když to řeknu blbě. A víš, jako, a prostě podle mě tyhle lidi by tam prostě měli mít možnost stát za to, jako, že pořád závodějí a že pořád jako tomu dávají. Jo, že prostě ty lidi je pořád můžou vidět. I když vlastně jako nebudou nikdy v top 10 Olympie, když to řeknu, jo, nebo v top 5, ale prostě měli by mít možnost být pořád součástí té top komunity, prostě, protože si to zaslouží, z mýho pohledu. Jasné. Jako bylo by to fér, no. A hlavně by to otevřelo možnost si plnit sny pro daleko víc lidí, prostě.
a daleko víc by to motivovalo lidi závodit. Však ideš A dole, daleko tak větší pokecaj. skupinu lidí, no jasně, a daleko větší skupinu lidí by se udrželo u toho sportu. Je spousta lidí, kteří prostě při dnešní kvalitě prostě už i amatérů, jako dneska je strašně těžký vyhrát pro kartu. Když vidím úroveň prostě amatérský soutěže prostě na Evols, to je neuvěřitelný. Když vidím Vojtu Trnku, tak je mi do breku, že nemůže udělat prostě pro kartu tolik let, jako jo. Protože těch lidí se ti z elit pro prostě valí jako kvanta, do toho strašně moc nových talentovaných lidí a už jenom ta úroveň amatérů je obrovská a ty přijdeš do té pro a ještě jedeš na Olympii, tak prostě proč, když hodně nezávodíš, by si nemohl se tam dostat, nebo prostě měl by si aspoň motivaci pro lidi, kteří třeba nikdy tu pro soutěž nevyhrajou, ale můžou se na tu Olympii dostat prostě. Jo, určitě. Pro ten sport by to bylo hrozně dobře za mě. Já se na to musím podívat. Ale věřím ti, nechám to zatím tak být, ale fakt jsem to tam čet. Takhle, Pavliku, víme, že mi nevěříš, to vůbec. Proto říkáš, že se na to musíš podívat. To je spíš moje zbožní přání, takže... Počkej, ale já to naprosto chápu, jako. A mě by, jako Lukáš Osladil se, myslím, kvalifikoval 2krát na Olympii přes body. Myslím, že vyhrál 2. Já mám za to, že 2krát se nominoval přes výhru. No 2krát přes výhru a podle mě 2krát přes body. Zbytek byl na Olympii 5krát. Tak 3krát přes body, sorry, tak jsem to jednou ustřelil. Jo. Vlastně já jsem zapomněl ten covidový rok, jak byl 14 dnů v Mexiku a mohl vstoupit do Ameriky, to byl blázinec, ten covid, ty vole. To byl našílený. Tam chodil potom Cancúnu, chudák, ty 14 dnů před Olympií. Jo, takže to bylo období šílený, no. No to bylo. Na tohle jsem zapomněl. No, dobrá, takže tohle to bychom měli, myslím si, že k Olympii asi můžeme to uzavřít. Ještě poslední řeknu, že se mi hrozně líbí, že Olympie našla domov teď v tom Resortu Worlds. Doufám, že to bude pokračovat, protože... No, nemělo by, ne? No a bohužel asi nebude, protože příští rok je Olympie o 14 dnů dřív než teď, ale nevím, kde bude. To ještě jako nevím, kde bude. Říká ale se vím, Florida, prýže. A vím, že bude o 14 dnů dřív. A jestli bude na Floridě, tak je to strašně jako mrzí. V Orlandě bylo super, ale za mě Olympie patří do Vegas. Jo, za mě prostě velký americký eventy tohohle typu patří do Vegas. A jo, má to svoje kouzlo, no. Mne sa páčilo Orlando viacej, kvôli tomu, že tam bolo kde ísť. No mne Vegas sa nepáčil. Mne to bolo také o ničom, proste len po tých hoteloch a čo, automaty hrať budem furt. Toľko peňazí. Jo, tak prostě To je pravda, no. Vieš, tam bolo kde ísť v Orlande. Aj ten rezort, čo sme tam mali, však ty si tam tiež bol, to bolo paráda, tam sme mali proste kúpať sa kde všetko. To bolo... Ale o tom žádná, já neříkám, že to Orlando nebylo jakoby dobrý, nebo nebylo něco, nebo jo, já nemůžu říct na to Orlando nic špatného. Já jenom jako říkám stejný názor, to je jenom jako moje myšlenka, můj názor je, že prostě Olympie patří do Vegas. Jo, a že prostě eventy americký jako patří do Vegas. To je celý, jako co já říkám. A pro mě, pro ty návštěvníky té Olympie je jako samozřejmě pro závodníky jedna věc a pro návštěvníky je druhá věc. Jo, a ve Vegas těch eventů je samozřejmě spousta. Je pravda, že tam Olympie vlastně nějak není inzerovaná, nikoho se tolik nezajímá, protože těch eventů je tam za víkend prostě miliarda. Jo, zároveň největším eventem, který tam víkend je nedělní fotbal, že jo, NFL, takže samozřejmě máš tam hokej, máš tam prostě spoustu koncertů, všeho, ale pro všechny ty, kdo tam přijedou, tak vlastně je tam daleko větší vyžití než v Orlandu. Jo, v Orlandu vlastně můžeš jít jenom do těch jakoby parků a to je na celý den a ty potřebuješ se věnovat chvíli Olympii. Jo, to Vegas je takový prostě multikulturní město, mně se Vegas samozřejmě líbí, ale Orlando bylo skvělý. Neříkám, jenom prostě řeknu, že pro mě, pro tu Olympii, to Vegas se mi líbí prostě víc, přijde mi to přirozenější. Jasne. To je celý. A jinak je to vlastně jedno, kde postavíš tu stage. Ono dneska si pronajmeš prostě ty průmyslové haly, nebo ne ani průmyslové haly, ale ty výstavní haly. A tam prostě postavíš stage a ono je to vlastně všude stejný. Když netrefíš hotel, který má divadelní sezení. Počkej. O to jsem mluvil, no, kdyby to bylo v Dubaji, ale to nedovolí. Nemůže, protože nemůžou ženský. Aha, máš pravdu. Tam nemůžeš dělat Olympia víkend, protože nemůžeš mít závody žen. No, to je pravda, no. A jakože nemůžeš, nebo on to jenom vyloží, jakože nechce, jakože nemůžeš. To je jako ze zákona ženský se tam ze zákona nesmí slíkat, jo? No. Jo, tak. Podle mě. Takže ty nemůžeš prostě mít jako nějaký event, kde ženský jsou v plavkách, že? Jo. Na veřejnosti.
Lucka, To je podle mě jako ten problém. pojďme na Euros, protože já už se začínám roztět a mám to ještě hodinu. No ja už ešte domů som a mal jsem jesť, no poďme. Dobré, kluci, pojďme Anglicko jenom môžeme vynehať, na to 5 vynehám, to minut. je v pohode. Ale na 5 minut vaše Anglie, kluci, Mišo a Pavel. Jenom jak Pavel tiež jak do to Anglii Anglicka? vidíte, myslíte si, že... Ano. Prosím? No ja som Uvidíme, ani co nevedel, dál. vidíš. Nevedel som. Dobre, už viem. Taky vpadaš. Nevedel som, okej. Fajn, no. Letěli tam za mě, já se do Anglie hrozně těším, protože jsem tam za první nebyl. Viděl jsem, že závody pořádaný Tubros jsou poměrně dobře organizovaný závody, takže se na to Ja těším neviem, z nebol som tohoto tiež důvodu. nikdy, no. No, a je to blízko a popravdě důvod, proč jedu především do Anglie letos, protože jak už jsme byli s Míšou v té Americe na tom jaře, tak já mám letos na závodě na můj vkus až dost, ale je pro mě samozřejmě to povinnost, takže důvod, proč jedu do Anglie týden před Evos je jediný a to, abych měl na Evos možnou formu, protože mám vyzkoušeno, že vždycky druhý závod mi to ještě trošku backgrounduje, takže moje očekávání je to, že si to užiju a pomůže mi to k maximálnímu mýmu nám vypad. Ale no? Ne, on si jenom vypnul kameru. OK. Takže je to pro mě mezi zastávka vlastně k tomu, abych měl co nejlepší prezentaci na tým pro fanoušky tady doma. Takže to je důvod, proč jdu do Anglie. No Tak a môj dôvod je taký, tiež tak chcem rozpoďať. A druhý, ale ten hlavný dôvod je to, aby som sa kvalifikoval samozrejme. Na Evos viem, kto príde, takže chcem si to tak poistiť ako keby, ale nehovorím, že sa bojím aj toho, čo príde. Chcem vyhrať aj to, ale samozrejme potrebujem sa rozsúťažiť, potrebujem sa rozpozovať a tak. Potrebujem si overiť, či som sa to naučil. Čiže som dobre zdokonalil, tak. 100%. A neviem, Míro... ešte som ani nepozrel, nie že nepozrel, ale ešte ani nevieš, kto tam ide do toho Anglicka, nejaké známe meno. Ale vôbec ja som tam videl Jamesa Hollingsheada jedine. Ano, Hollingsheada jsem zaregistroval, jinak nevím vůbec a nechávám se překvapit, kdo to překladal. No, tam sa asi bojal. Já si myslím, že to teď nedokáže. To teď nedokážeš určit, myslím si, že to budeš vidět až po Olympii. No, ale tak já si myslím, že do Olympie tam nepojde. Já se domnívám, že třeba 2 jména tam budou. Tak možno, že pôjdu, ale vieš čo, ono aj sa mi zdá, že sa musíš prihlásiť týždeň pred závodama, vieš, tak oni by sa museli už prihlasovať teraz v podstate. Ale to je sice pravda, ale řeknu ti, že když ti v úterý Samson Dauda řekne, že půjde... Ním, co mi písal, nejde súťažiť. Ale príde... Ne, počkej, a to je jenom jakoby říkám, že vlastně to, že musím do týdne, to si myslím, že se dá vohnout. Jasné, keď také meno sa ozve, sa zbláznia, to je jasné. Já se obávám toho, nebo zároveň já doufám, že co nejvíc závodníků samozřejmě přijede na Evos a jsem rád, že tam ta 14denní proluka, že se nám povedlo ten termín zajistit, ale bojím se, že někdo si prostě ve středu řekne, hele, v té Anglii jenom kryžo, prostě pojedu si tam prostě pro kvalifikaci. Jo, bojím se toho, že někdo pátý, čtvrtý si to jako řekne. Takhle to, víš, jako, že mají to ve té Olympii jenom 3 prostě tu kvalifikaci, jo. No, jasné. A pořád ten závod je týden potom prostě. No, však nech jdu. Jasné. Jo, to je jediný, co vlastně, čeho vlastně já osobně mám nějaký respekt a jinak by tam nikdo být neměl. Jo, a stejně jako na Evos jsme v kontaktu se spoustou lidí a všichni nám řeknou prostě, že uvidí po Olympii. No jasné. Ja tiež, keby som bol na Olympii, tak príklad do Anglicka nejdem, ale až na ten Evos. Týždeň je málo strašne, vieš, z Ameriky do Anglicka je to veľmi málo. Za mňa. Tak, a súťaží sa ešte nedělu. Je to hodně málo v závislosti na tom, že by se ještě Evos jako přečetný závod týdnu. Jakože když by byla Amerika a po Anglii hotovo, tak si myslím, že by se to dalo, ale pokud máš prioritu jen Olympii a Evos, tak málo kdo bude chtít jet věci tím. Jasné, a ešte aj po Evos je veľa pretekov, kde sa môžu kvalifikovať, tam je Rumunsko, Polsko, takže...
To už je asi hrozně daleko od té Olympie, podle mě. No Ale tyhle jsou 3 týdny. Jo, že ono už ti to pak jako, ono už ti to pak natahuje. To nebaví, jasné. Ono, když říkáme, že je hrozně 3 týdny po sobě závodit jako Olympie, Anglie, Evels, tak prostě, když by si měl jít ještě někam po Evels, taky úplně si neumím představit, že někdo prostě přiletí, to už podle mě nepůjde Evels. Jo, když někdo bude chtít jít jako do Rumunska nebo někam, tak si myslím, že nepřijde na Evels. Uvidíme, no. Ale nevím, to je jako moje ale to je v podstatě jedno, já si myslím, že na Evels, aby jsme k němu přešli, tak já doufám, že se nám povede a věřím v to naprosto suverénně, že se nám povede mít stejně kvalitní nebo ještě kvalitnější line-up než loni. Jo, a myslím si, že se nám podaří mít třeba 4-5 lidí z top 10 z Olympie. Jo, a plus toho samozřejmě Kiona, plus Kryža. Ale to říkám jenom, že doufám. Myslím si, že 3 bychom měli mít, 4 je takový jako už dobrý a 5 je jako úplně topovka, jo. A chceme, aby Evels bylo, zase se někam posunulo. Ono je těžký po Seabamovi to někam posouvat z hlediska z pohledu lidí, jo. Protože samozřejmě Seabam je jeden a už není, jo. Takže v tomhle je to složitý, ale myslím si, že ten line-up bude mega zajímavý a že zase jsem rád hlavně, že se tam všichni vy. Jo, že prostě tam budete vy dva, že tam bude Honza Turek, teďka, že tam bude poprvé vlastně Květoň bude závodit na Evels, takže mám z toho radost, jako musím říct upřímně. Čechov je dosť, no, domácich, takže majú komu fandí. A Jeníček sa mi zdá, či kto tam je ešte od vás. Veľa. Tak. Jardu jsem viděl taky jako docela velký, musím říct. Je, viděl jsem na fotkách, obor. Tak co, kluci, jak vy se těšíte na Evels? Já se těším moc. A ja veľmi. Nech som tam. Ale vieš čo, budem sa tešiť ešte viac, keď už prídem s kvalifikáciou. Prídem hore nosom. A nie, teším sa veľmi. Minulý rok ma to mrzelo, že som nemohol ísť, tak teraz si to vynahradím. Evels není ani jako závod, to je prostě, já nevím, ani takový rodinný setkání. Takže je to fajn. Dá sa tak povedať, hej. Je to vlastně pro mě osobně, je to něco jako neuvěřitelného, kam si dokázal tu značku jako dopravit a vlastně, jak ty říkáš, Evels jako takový je z mýho pohledu pro nás, pro lidi, jakoby, co jsme inside, je místo setkávání. Jo, hrozně moc, jako jo. Je to místo, kde ty vlastně potkáš jako úplně všechny, jo. Kde ty máš možnost se potkat téměř s každým, kdo v této republice, nebo v těch 2 republikách, když to vemu ze Slovenskem, protože samozřejmě i partnerů ze Slovenska je hodně závodníků, je hodně všechno, takže beru to pořád jako nejbližší zemi a takový jako 1,5 země, když to řeknu, tak prostě pro mě je to místo, kde všichni jsou chvíli sami sebou a všichni jsou chvíli v tom prostředí. Jo, naprostá pohoda. A všichni jsou vlastně jako ten víkend v tom prostředí, ve kterém celý rok vlastně se připravujou, nebo prostě celý rok jsou a kterým je přirozený. Nebo je takový poutní místo, ne? Že v podstatě já to vnímám hodně podobně samozřejmě, možná trošku, vlastně ne. Vnímám to stejně, jako Míra popisoval toho Arnolda. Dostat se na Olympii, pak těsně pod tím je dostat se na Arnold Classic do závodíče na podiu, na Arnold Classic v Ohio a pak teda byl Pittsburgh letos, ale ten já nepovažuji, že tomu za mě nesahá pořadatelské Evelsáně jako pokotníky. A pak je Evels. Prostě Olympie, Arnold a Evels, promiňte. Prostě to jsou 3 závody, který mají hodnotu, který pro nás, pro závodníky, že už jenom to, že tam jdeš, že si tam závodíš, prožiješ tu atmosféru a máš všechno, včetně jenom ten posraný banket, chápeš? Prostě máš pocit, že jdeš na závod, kde je o tebe postaráno a kde si tě váží jako závodník. Ani na Olympii nemáš. No přesně, ale není to, že se
někde válíš na trávníku, venku na lavičce, než tě pustí, aby si odsoutěžil Lužo ve Španělsku. No to je hrozné v Španělsku, no. Takže za mě je to takový poutní místo. Meka. Jo, je to, já teď vlastně pracuji, nebo líbí se mi hrozně jako takový označení Legendary European Event prostě, protože pro mě jako Evels je, značka Evels by se měla teď někam dál jako rozvíjet a opravdu to označení jako Legendary European Event mě se osobně strašně líbí a chci ho jako propagovat, aby se šířilo dál, protože pro mě Evels je to nejvíc, co Evropa nabízí. Jo, a to hlavně tím, že jsi součástí americké federace a nikdy nemáš šanci jakkoliv jakoby porazit ty jejich eventy, které jsou prostě jako strašně letitý s tradicí a je to prostě úplně jiný level, jakoby prize money a všeho. OK, tak kromě, když opomeneš prize money na těchto dvou soutěžích, který jsem zmínil, jako je Arnold Classic a Eagles, teď byl teda letos, Arnold Classic Olympie, a letos byl Pittsburgh. Tak jako ostatní americké soutěže se nechytají ani prize money. Prize money na tím. Nemluvím o tom, že z pořadatelského hlediska se nechytá vlastně ani ta Olympie. Víš, tak jako, že jak nemůžeme dosáhnout? Ty vole, jako... Ne, počkej, já se bavím v prestiži jako ve světě. Jo, já ti rozumím, ale Míro, když tak otoč o 90 stupňů. Z pořadatelského hlediska... Teď jsi dobře. Byl se jako vede prostě. Jo. Teď jsi dobře, Míro. Jo, jako já s tebou souhlasím, já jenom říkám, že... Pohledu celosvětovou chápu, vnímám. Ale já říkám, že nikdy prostě nebudeš mít stejný zájem závodníků o Arnolda jako o Evels a o Olympii jako o Evels. Jo, to prostě jako, hele, to si nalijme čistýho vína, jo? Dobře, ano, ale bavíme se o tom, že Evels bylo vždycky, nebo posledních jako dekádě a půl, bráno jako třetí největší event na světě. Teď mu samozřejmě konkuruje jako Pittsburgh, díky tomu, že to pořádají majitelé federace a díky tomu, že do toho nasypali prostě peníze. Tak prostě samozřejmě se o tom bavíme, konkuruje tomu Dubaj v mužských kategoriích, ale v podstatě nikdo, ani jeden z těch eventů nemá to teplo, který na tebe prostě sálá, když vejdeš do toho, kde je vlastně pořádaný. Ať už je pořádaný kdekoliv, tak ty otevřou se ti ty dveře a to do tebe jde strašný teplo. Jo, do tebe jde prostě taková ta rodinná atmosféra, takový to prostě, víš, co chci říct? Jo, prostě ten event prostě, to, co jako je Evels prostě, to je za mě Evels, jako že otevřeš dveře a říkáš si wow, ty vole, tohle je prostě fajn. Jo, a to v té Americe si nikdy neřeknu prostě, víš, jako. Jo, to prostě jako máme něco. Americe nejsme doma, že? No to je jasný, a máme něco, oni mají něco, já jenom říkám, že pro mě to označení Legendary European Event jako sedí, protože za mě Evels je daleko nejlepší evropský event. Jo, za mě taky velmi trefný. Ano, si dal, pás odchádza. Jo. Musím připoutejte se. Jo. A jenom bych chtěl upozornit všechny, co na nás koukají, že podle toho, jak sleduju vlastně prodej vstupenek, tak si myslím, že málo kdo z vás odhalil, a my to budeme teď dávat ven, takže máte ještě možnost předstihu před těma ostatníma, kterým to nastřílíme přímo na zeď Instagramu a všechno, že v sobotu jdou Openi na stage taky. Jo, stejně jako loni, Openi jdou v sobotu na konci celého programu amatérského, jdou Open Pro, jdou na stage, takže vlastně přijde mi, že málo hrozně kupují lidi sobotní lístky, protože to nevědí. Si myslím osobně já. Ne, to jenom jako říkám, že chci fanouškům, kteří koukají na ten podcast, dát možnost ještě předtým, než to vystřelíme ven oficiálně. Áno, ja by som ich tak upozornil, že finále nie je dôležité. Dôležité je semifinále. Tam sa väčšinou rozhoduje, takže kupujte lístky na semifinále na sobotu. Tak a vesměs jako přesně tak, ono hrozně... Určite semifinále je vždycky zaujímavejšie. Tam sú tie prvé call-outy, takže určitě ľudia, kupujte lístky. Tam se rozhoduje, no. Tam se rozhoduje, to máš jako naprostou pravdu. No. Celáme chleba. Tak. Přesně tak. Tam sice nehraje hymna, ale rozhoduje se o tom, jaký budeš. To oni niektorí nevedia, niektorí si mysleli, že finále, vieš, taký, čo sa nevyzná,
Ide o to, že ide myslím, v finále, ide vyhlasovanie výsledkov, ale oni nevedia, že už v tom semifinále sa po väčšine rozhodne. V finále je už skôr také Ve urobené. V finále sa už len doladí, pokiaľ to není isté, ale väčšinou už semifinále býva rozhodnuté. Ve finále se závodí pouze ve sporných případech. Tak. Ano. Jinak už je to... A nebo když někdo třeba, a to v tom dvoudenním eventu bývá, že ti někdo přijde úplně jiný než ten první den. To na sere. Jo, a ty najednou, jo, a že třeba někdo, koho si měl jako třetího, tak ti přijde úplně, vole, jako zavodněnej, šílený, tak prostě najednou musíš dávat zase porovnávačky a tohle, jinak finále málo kdy, finále se dělá pro lidi, jakoby, ale závodí se v semifinále. No. Ale vieš čo, ale ja som, keď to pozeral aj posledné nejaké preteky niekde, tak som dosť videl, že sa zmenilo, že v semifinále niekto viedol a zrazu vo finále skončil až tretí. To stalo. No, protože to začíná být strašně vyrovnaný, jo? No, tak nevím, no. Ale já nevím, Adame, uložíte to, i když mi se vybije telefon úplně do mrti? Tak nastartuj a dobij ho. A pak už vás neuvidím, ale v tom momentu. Jo? Takže bych to potřeboval ukončit. OK. Mluvím o tom, tak, že republikovi. Dobrý. Kluci, řekli jsme hodinka, máme 56 minut, takže to dodržíme. Já ještě v závěru... No, my jsme řekli, že začneme 17, víš? A ty jsi potřeboval sprchu. Ale Ty jsi bejvával doteď jako velký sympatiák. A já ti udělal nechal jsem ti navrátit tou válku. Tak. Ale máš naprostou pravdu, jo, prostě jsem takovej, jako každý má takový své úchylky a já prostě vždycky přijdu a odcházím, tak se musím posprchovat, takže jsem prostě... na tréninku a já ti dostanu vlastně závidím. Ne, tady jde o to, že ti závidím. Takhle, úplně to tak nevypadalo, a teď už to chápu. Jo, výborně. Kluci, já moc děkuju. Já budu rád, když si dáme po Olympii ještě jeden vlastně, buď přímo před Evels, anebo před Anglií, to se domluvíme podle časového našeho jakoby vytížení, protože myslím si, že všichni teď toho máme plný zuby, ale budu rád, když si ještě před Evels pokecáme o tom, jaká Olympie byla a o tom třeba, jaká byla vaše Anglie. Myslím si, že bychom mohli pondělí, úterý dát před Evels po Anglii prostě a pokecat si a já vám moc děkuju. Samozřejmě děkuju všem, co se na nás koukali, protože vydržet hodinu s náma si myslím, že je potěšující pro nás určitě. Doufám, že vás to bavilo. A chtěl bych vás samozřejmě všechny pozvat na Evels Prague, protože si myslím, že letos to bude zase skvělý event a myslím si, že stojí za to tam být, protože každý ten ročník je neopakovatelný a tou atmosférou si myslím, že pokud ten sport máte rádi, tak byste na Evels měli chodit, protože je to opravdu něco neuvěřitelného a já, který vlastně nejsem nějak kulturisticky založený člověk, tak musím říct, že já asi i přesto, kdybych tu už Evels nedělal, tak budu chodit na každý, protože ten event je neskutečný prostě. Jo, takže já vám děkuju, teď nechám vám každému slovo a pro vás všechny, co jste na nás koukali, děkujeme moc, že na nás koukáte a zakupte si lístky na Evels a uvidíme se tam. Já to nebudu prodlužovat, já taky moc krát děkuju, mě už to tady hlásí, že mi telefon skolabuje, takže se pokusím nastartovat, abych ho hodil na nabíječku a mohu se video v klidu nahrát. Lidičky, já vám moc krát děkuju kluci vám, že jsem vás mohl vidět, Víro, držím palce. Díky moc. Tak Míšo, ty doklepni přípravu, tak jak je potřeba, zvládněte to a vidíme se brzo. Díky kluci, mějte se, ahoj. Takže ja tiež ďakujem. Tiež pekne ďakujem, lúčim sa s vami, kupujte lístky, hlavne na tú sobotu, aj nedelu. a ako sme sa bavili, vidíme sa na Evels. Čus. Vidíme se, díky. A hodně štěstí v Anglii, Míšo. Ďakujem pekne. Hodně štěstí. Ďaká, čaute. Tak Míro, závěrečné slovo. Tak lidi, já děkuji moc za pozvání do podcastu. Taky přeju klukům hlavně hodně štěstí, protože to je strašně důležitý v tomhle sportu.
No a kupujte lístky, samozřejmě sobota, neděle, na nás na neděli, na sobotu samozřejmě taky. Jak už tady dneska padlo, tak Evols je perfektní event s tím, jak já vždycky omílám všude, je to prostě pravda, nejlepší atmosféra, lepší jak mnohdy na půlce zápasů na fotbale v Česku a já si vždycky strašně užívám, takže i když jsem nechtěl úplně jít na Evols, protože ta sezona už je fakt dlouhá, tak nakonec 100% jdu, jo. Takže... A musím říct, že my si to strašně vážíme, jo. Strašně si to vážíme, že tam budeš, protože fakt vnímám to, že ta sezóna je mega dlouhá a už toho máš úplně plný brejle. Vy se tady baví o tom, že by si březnula Sada Arnolda a to by už se zase Já vím, ale já... Počkej, to je ten závodnický duch, víš? To je to, co se mi líbí na tom sportu. To je to, co říkám, že prostě takhle by to mělo být. Že vlastně jsi úplně tuhej, ale ten Arnold tam ho vidíš vzadu a už zase přemýšlíš. A přesně, a už je to tady jako pozvedává, víš co? Takže Míro, díky moc za účast premiérovou, bylo to super a měj se krásně, hodně štěstí ve Vegas, uvidíme se, myslím, ve středu nebo čtvrtek jsem tam. Jasně, určitě, jasně. Tak jo, měj se krásně zatím. Čau. A vy se, dámy a pánové, mějte taky fajn a hlavně buďte zdraví. Jo? Mějte se parádně, vidíme se na Evols.